nenápadně a nakonec na špici Borošle s Liškou. Vypadá to, že Liška se snaží dokonce záměrně natlačit koně na první místo. Teď ho tam pobízel před překážkou číslo jedna, ale už je tam vedle něj Teofilos s Bartošem. Taste of Rock třetí, živý plot s příkopem a Borošle vyskočil hodně vysoko. I Star se složilem, tahle překážka umí udělat problém hned z kraje do stihu. Malá voda. A je to tady. Teofilos na první pozici, Liška stáhl zpět. Desetiletého hnědáka jménem Borošle a předpokládaný vodič do stihu se už objevuje na špici. Je to favorit číslo jedna. Teofilos s Josefem Bartošem. Druhý Kaiserwalzer, třetí Taste of Rock, ale alespoň to tempo je akurátní. Dobře se v něm bude skákat. A pro Teofila to bude poctivá práce. Oranice dneska není prašná, určitě se na ní projevily ty deště z konce minulého týdne. Irská lavice, tady se to trošku zabrzdí, ale Teofilos evidentně nepotřebuje žádného průvodce vedle sebe a zvládne to sám. Což by se možná před dvěma, třemi lety nestalo, ale teď už je to, řekl bych, vyklidněný kůň. Navíc neběhá nikde jinde než v Pardubicích. Už se to tady osahal a už ví, jak se říká, do čeho jde. Šestka, Bobkovický skok. Za Teofilem Taste of Rock, třetí Kaiserwalzer, potom Mahe King, Borošle a na posledním místě Bělouš Star. Skok francouzský, překážka číslo 7. To je překážka, kterou vidí diváci pouze na té světelné LED obrazovce v cílové rovince, jinak je mimo dosah dalekohledů. Filos zhruba tři délky před dvojicí Taste of Rock a Kaiserwalzer, teď se tam dopředu posouvá Mahe King s Velkem. Čtvrté místo. Malé zahrádky a pak otočka na pravou ruku. V zápětí dva živé ploty. Překážky 36 a 11. A pak půjdou koně na levou ruku na drop. Před hlavní tribunu. A tempo, které naprogramoval Josef Bartoš, je velmi příjemné, myslím, pro všechny účastníky. Stejně tak i podklad. Jedenáctku zvládlo kompletní startovní pole. Drop umí být zrádný pro ty, kteří ho neznají. Borošle se tam trochu spozdil a z poslední pozice už ztrácí. Tempo Teofila je strojové a může být pro ty, kteří nebudou mít takovou formu, problémem. A Borošle se mi zdá, že už lehce nestíhá. Uvidíme po vodních příkopech. Nejdřív Hadí, pak Velký vodní. O, Mahe King se tam vznesl nahoru. I Borošle ztratili tam lehce kontakt, ale tak budou moci zlikvidovat tu ztrátu, budou moci zlikvidovat v zápětí. Teofilos prolétl velkou vodu, zběsilé, velmi nízko nad překážkou, ale poradil si s ní. Kaiserwalzer teď předběhnul Taste of Rocka, je druhý. Čtvrtý Mahe King, pátý Star, šestý Borošle a teď si myslím, že Bartoš ještě trochu víc sešlápl plyn. Po malém taxisu se jde na velké zahrádky. Následuje suchý příkop a steeplechase skok. Budou zase překážky v opačném rohu závodiště. V levém horním z pohledu tribuny. Star už
trochu tlačený Pavlem Složilem na té páté pozici. Je vidět, že to Teofilovo tempo se některým zajídá. Ale drží se Kaiserwalzer, drží se Taste of Rock a také Mahe King. A start tam je stále mírně blízko, i když je tam mezírka mezi čtvrtým a pátým koněm a pole uzavírá francouzský polokrevník Borošle. Živý pod u hangáru a pak velký anglický skok. Tam si myslím, že bude chtít Bartoš ještě víc natáhnout to tempo. Tak teď v rychlém tempu. Tam trochu měl potíže Mahe King a ztratil tam a Ondřej Veliko upozorňuje bičíkem. Se ale vrací zpátky, Borošle ten ztrácí, Star se tam dotáhl naopak, desetiletý Bělouš, je teď na úrovni Mahe Kinga, vepředu stále nic nového, Teofilos asi dvě, tři délky před Kaiserwalzerem, třetí Taste of Rock, Havlův skok. Závěrečná těžká překážka kurzu tohoto dostihu, všichni ji zvládli, no, Borošle jen tak tak. Teofilos, Kaiserwalzer a za nimi Taste of Rock Star a Mahe King. Jsem zvědav, jestli bude Mahe King ještě schopen ze sebe vyndat ten skvělý závěr, kterým udivil na konci června. Ajajajajaj, Pavel Složil málem nevydržel v sedle Stára. Taste of Rock toho má plné zuby, ten už odpadá. A vypadá to, že je to pouze ve třech koních. Teofilos, Kaiserwalzer a Mahe King. Bartoš zase jenom sedí, jako na Chelmsfordovi, jako na Giorgionem. Kaiserwalzer není daleko, Mahe King je daleko, ale ten zase umí zrychlit neuvěřitelně v cílové rovince. Poslední překážka, Teofilos si brousí zuby na vítězství stylem start cíl. Kaiserwalzer za ním druhý s Matuským, teď ho bude chtít určitě Lukáš Matuský zmáčknout a daří se mu to. Teofilos a proti němu Kaiserwalzer, Mahe King už to asi ze sebe nedostane, tak jako v červnu, ale Kaiserwalzer útočí na Teofila. Vypadá to, že slovenský kůň vyhraje kvalifikaci, je to tak, Kaiserwalzer s Lukášem Matuským první, Teofilos druhý, na třetím místě Mahe King. Na čtvrté pozici Star, pátý Taste of Rock a Borošle se také dostane do cíle, ale smysl tom, aby startoval velké pardubické, moc nevidím. Není v takové kondici, jako když byl ve francouzském tréninku, asi to zranění bylo po velké pardubické 2019 příliš vážné a tím mu to neběhá. No, tak nečekaný vítěz. Osmiletý Valach Kaiserwalzer ze slovenského tréninku Jaroslava Brečky z dostihové stáje Millennium. A v sedle slovenský žokej Lukáš Matuský, který ale je tady v Pardubicích skoro jako doma. Momentálně zhruba tři týdny působí ve Velkých Karlovicích u Radka Holčáka. Dojíždí do práce 250 km třikrát týdně, to je opravdu velká šichta. Ale pro Brečku a pro majitele dnes odvedl výbornou práci. Ve velké zřejmě Kaiserwalzera nepojede, protože pokud bude zdravý Hegnus, tak je jasné, kdo bude partnerem loňského vítěze. A tak bude muset trenér Brečka hledat někoho jiného, ale dneska se mu určitě výkon koně líbil. Kaiserwalzer vyhrál v kurzu 8:1. Druhý Teofilos přeci jenom se na něm v závěru podepsal zřejmě to, že to musel celé odvodit a třetí Mahe King. Tak Lukáš Matuský správně teď bilancoval svoje zkušenosti s Kaiserwalzerem v minulosti, jedno vítězství, jedno pád a dnes opět vítězství. Jo, tak asi mi ten pád troška vrátil, ale ne. Kaiser relaxoval v dostihu, mi tam asi tak potáhnul, snažil jsem se mu vyhovět, aby ho ten dostih bavil a věděl jsem, že když ta kvalda bude pomalá a jeho to bude bavit, tak vím, že on konec má. A dneska to prokázal. Dnes bylo minimálně početně slabší pole. Jak kvalitní je to ve vašich očích kůň? Tak jak jsem vzpomínal, byla ta kvalda rozjetá tréninkovým způsobem.
což bylo nás málo, že tak netreba ty koně před Velkou Pardubickou schromit nebo nějaký úraz. Pepa to zvolil super, bral zpátky, přidával. Já jsem se iba za ním vezl a prokázal nejlepší finish. Děkuji, gratulace Lukáši Matuskému k vítězství ve čtvrté kvalifikaci. Nemůžeme zapomenout na Josefa Bartoše a Teofila, sledovali jsme ho. Šel statečně, musel do čela, Pepo. Tak šel tam Martin Liška s tím Borošle, ale na prvním skoku už pobrzdil, takže jsem...